Ahoj, tady Klára Ramona, já vás vítám u nového videa. Dneska to bude video na téma, kam nyní vedou moje kroky. Dělám tři skupinky, jako vždycky. První bude mít křišťál, druhá bude mít modrý achát a třetí bude mít ametyst. Tak se díváme se, kam nyní směřují moje kroky. Chtěla bych vám poděkovat za všechny lajky, za sdílení. Moc si toho vážím. Moc krát vám za to děkuju. Za odběry. A za krásný komentáře. Tak, jdeme se na to podívat. Dneska to lítá. Takže, kam nyní směřují moje kroky? Skupinku číslo 1. S křišťálem. Pro skupinku číslo 2. S modrým achátem. Pro skupinku číslo 3. S ametystem. Tak. Můžete si vybírat. Jdeme se podívat, kam nyní směřují moje kroky pro skupinku číslo 1 z křišťále. Tak, co tam máte? Máte tam kartu uvědomění a kartu odvaha. Kam nyní směřují vaše kroky? Vaše kroky nyní směřují k prohlédnutí iluzí. Procházíte nějakou mlhou iluzí, že vlastně začínáte... Tam vedou ty vaše kroky, že začínáte vidět ty věci, jaký doopravdy jsou. Jo, že vlastně tu mlhu, ty iluze, v který jste vlastně žili, vy jakoby najednou prohlídnete. Jo, a máte na to dost odvahy, abyste to fakt prokoukli a abyste vlastně ty věci přijali takový, jaký jsou. Jo, a máte dost odvahy růst, což je úplně super. Takže ty vaše kroky směřují k tomu, že vlastně ty iluze, v kterých jste žili, tak vlastně jste sebrali odvahu nebo sbíráte odvahu na to, abyste prostě je prohlídli. A ty vaše kroky vlastně díky tomu, že prohlížíte ty iluze, tak vám dávají odvahu růst a jít dál. Jo, máte to moc hezký teda. Tak, podíváme se ještě, co by vám chtěli vzkázat na nebevzatí mistři, jakou tam máte podporující energii. Tak. A máte tam ano. Máte tam kartičku ano. Je to vlastně karta, která vám říká, že všechny překážky z vaší cesty jsou v tuto chvíli vám jako odklízeny. Jo, že ta vaše cesta vlastně díky tomu, že ty vaše kroky směřují k té odvaze růst a k tomu prohlídnutí těch iluzí a tomu uvědomění si těch věcí, tak tam máte vlastně tu podporující energii, že ano, že můžete jít a že jste podporováni opravdu vyšší silou, máte ochranu a prostě ať začnete teď cokoliv, tak se vám bude dařit. Jo, tak tam směřují vaše kroky. Pokud chcete nějaký projekt nebo prostě máte něco v začátku, cokoliv, co prostě chcete teď začít, tak prostě tam máte tu podporu a ty karty i ty vyšší energie říkají, že ano. Jo? Tak to by bylo pro skupinku číslo 1 s křišťálem. Tak. To si vezmu zpátky. A budeme se podívat na skupinku číslo 2 s tím modrým achátem. Tak. Kam nyní směřují vaše kroky?
Takže procitnutí a tvořitel. Takže kam nyní směřují vaše kroky? Vaše kroky nyní směřují k tomu, že vy procitáte, jakože jste se transformovali z té housenky do toho motýla. Procitáte, uvědomujete si sami sebe v plné síle. A ty vaše kroky směřují k tomu, nyní v tuto chvíli, že vy si začínáte uvědomovat, že vy jste tvořitel, že vše vychází z vás a cokoliv je kolem vás, je jenom odraz toho, co je ve vás samotných. Jo? Takže že vy si tvoříte to, jaký budete mít, to, jaký bude to okolí. Jo? Tím vaším vlastně nastavením a tím, co vyzařujete, tak si to prostě tvoříte. Jo? Ne všechny okolnosti samozřejmě jdou ovlivnit, ale vy už prostě jakoby k tomu směřujete, že vy víte, že to vaše vnitřní světlo opravdu dokáže stvořit to kolem vás. Tak tam směřují vaše kroky, jo? A vlastně procitáte opravdu do té hloubky a do toho, bych řekla, do toho prvotního zdrojového světla, který opravdu jakoby vyzáří z vás velkou silou to tvoření. Jo? Takže opravdu teď máte velkou moc tvořit a vlastně procitáte do toho uvědomění, že ano, že prostě já jsem tvořitel a jaký si to prostě udělám, takový to budu mít a tak to je. Jo? Tak to by bylo pro dvoječky, kam nyní směřují vaše kroky. Ještě se podíváme do karet na nebe vzatých mistrů, jakou tam máte podporující energii. Tak, pro dvoječky. Je tady karta matka, manželka, sestra, dcera. A tady vlastně vy jakoby procitáte do toho, jestliže jste tam měli nějaký, bych řekla, mohl tam být spor nebo nějaký nedorozumění nebo nějaká zkouška prostě s ženským pohlavím, ať už to byl kdokoliv, vy určitě budete vědět, tak vlastně vy jste pochopili a procitli jste do toho, že vlastně jaký vy si to uděláte, takový to budete mít. A že vlastně jste pochopili a procitli jste do toho, že vy jste vy a ta osoba je prostě ta osoba. A že prostě jí berete takovou, jaká je a přijímáte ji, protože víte, že prostě to ani jinak nejde. Jo? Že prostě tím, že jste dokázali nebo směřujete k tomu, že prostě tu osobu dokážete přijímat takovou, jaká je, bez nějakých odsudků a bez nějakého jakoby odsuzování a odporu, tak vlastně tím vy vytváříte tu harmonii a ten klid. Ne, že by ta osoba byla jiná, ale vlastně vy už to vnímáte jinak. Vy už vlastně jste v klidu. Jo? Tak tam směřují vaše kroky pro skupinku číslo 2. Že vlastně jste procitli a vyřešili jste si v sobě tu situaci a teď si to tvoříte tak, jak chcete vy. Jo, tak tam směřují vaše kroky. A teď se podíváme na skupinku číslo 3 s tím ametistem. Kam směřují vaše kroky pro skupinku číslo 3? Takže, kam směřují vaše kroky právě teď? Je tady karta přijímání a karta důvěra. Kam směřují vaše kroky? Vaše kroky směřují k tomu, že věci přijímáte tak, jak jsou, a začínáte důvěřovat plně tomu životu, že vás vede dobře a že tomu životu můžete věřit, protože ten život jste vy sami. Jo, vy už přijímáte prostě tady, kam směří vaše kroky, jo, takže to vaše vlastně přijímání toho života, tak jak prostě jde, tak vám to jde úplně do té důvěry, do takového plného prostě klidu, plného odevzdání se. Jo?
A to, že vlastně vy směřujete k tomu odevzdání, tak to vám vnitřně udělá opravdu hluboký klid, protože vy vlastně tím, jak přijímáte, tak v té důvěře vy víte, že je všechno v pořádku. Jo, že prostě tady se neděje nic prostě jako jinak, než by mělo. Vy prostě víte, že ty věci jsou tak, jak jsou a vy je tak přijímáte a jdete do té důvěry a v té důvěře se naplňujete hlubokým klidem. Tak tam směřují vaše kroky, jo? Že jste vlastně v plném přijetí sami se sebou, se životem a to vás vede k té důvěře a k tomu hlubokému klidu. Jo? Tak to by bylo pro skupinku číslo 3 a ještě se podíváme, co by vám chtěli říct na nebevzatý mistři pro skupinku číslo 3. Tak. A je tady karta zaměř se na své silné stránky. Ta karta vlastně říká, že se máte zaměřit na své silné stránky. A to může být cokoliv. Může to být soucit k druhým, může to být vysoká emoční inteligence, může to být to, že umíte pomoct druhým, prostě nebo třeba dobře vaříte, jo, prostě, nebo rádi chodíte do přírody a třeba rozumíte zvířátkům, nebo rozumíte květinám. Prostě může tam být cokoliv. Jo, ta karta vlastně říká, abyste se zaměřili na to, co je vaše silná stránka a na to, co vám jde. A nevěnovali jste pozornost tomu, v čem si myslíte, že úplně jako nejste dost dobří. Jo, abyste se zaměřili na to, jako o čem vy víte, že fakt jako vám to sedí a že jste v tom fakt dobrý a cítíte se v tom dobře. Tak prostě to posilte. Jo, v tom se máte posilovat, v tomhle tom prostě v tom, co víte, že je vaše. Jo, tak na to se máte teď zaměřit. Takže jo, takže já vám moc krát děkuju za zhlédnutí. Mějte se moc hezky a těším se zase na příště. Ahoj.